Vítejte u dalšího dílu podcastu Offline Štěpána Křečka, vašeho zdroje inspirace a příležitostí ze světa investování. Všechny díly podcastu naleznete na webu investice.cz. Přejeme příjemný poslech. Tentokrát jsem si do offlineu pozval Mojmíra Hampla, předsedu Národní rozpočtové rady a bývalého viceguvernéra České národní banky. Tento díl bude o boji s inflací úrokových sazbách a hospodaření České republiky. Proto se, dámy a pánové, již odpojte od okolního světa. Offline Štěpána Křečka právě začíná. Ahoj, můj Míra, vítám tě po čase v offlineu. Ahoj, ještě pane, děkuji za pozvání. Já děkuji, že jsi našel čas. V začátku bych využil tvé velké expertízy z předchozí funkce viceguvernéra v České národní bance a chtěl bych se věnovat inflaci. My jsme viděli, že po odmyšlení úsporného tarifu prosincová inflace 4,2 se trend je jednoznačný. Myslíš si, že lednová inflace již bude začínat trojkou? Jako poznámku počarou pod dodávám k tomu, co jste řekl, že se skutečně teď nevěnují měnové politice na, na denní bázi. Teď se věnují fiskální politice na denní bázi, takže bych řekl, budu to komentovat spíš, spíš jako člověk poučený než jako insider měnový. Skoro bych řekl, že je škoda, že jsme měli to období inflace takhle dlouhé že to nebylo nezbytně nutné. Ad A, A, B, ještě lepší by bylo, kdyby jsme v lednu začínali dvojkou. Že? Ta, ta trojka, z toho se stal symbol, který má dát jednou provždy jako najevo, že jsme dali vale inflaci. Ale přece jenom by bylo mnohem lepší, kdyby jsme byli už v tom cílovém, aspoň v tom cílovém pásmu cenové stability. Že? Uh, ty, tím dotazem vlastně implikuje, že, že i 3 plus je. Uh, jako uspokojivý a, a, že bychom se s tím měli spokojit, tak to já samozřejmě jako excentrální bankéř bych, bych nebyl spokojený, dokud bychom nebyli v cíli. Já jsem si všimnul vyjádření Evy Zamrazilové, současné viceguvernérky, která vlastně přišla s tezí, že kdyby po změně bankovní rady se dál zvyšovala úroková sazba, že by dnešní inflace vypadala stejně, jak teď vypadá. Vám, že to interpretuji správně. Souhlasíš s takovým vyjádřením? Přiznám si, že jsem neviděl tenhle rozhovor, nevím, jak to bylo formulováno. Tak budu odpovídat na tvůj dotaz a řekněme, že, že někdo si dohledá, jaká, jaká byla ta formulace. Ale pokud se ptáš na to, jestli by. Jenom jestli dobře, by bylo to u paní Tachecí. Dobře, dobře fajn, fajn, dobře. Pokud by ten dotaz měl tak, jestli by. Uh, jestli by další zvyšování úrokových saze po uh, vlastně polovině roku 2022 uh, bylo bez vlivu na inflaci, tak s tím hluboce nesouhlasím. Samozřejmě s tím zásadně nesouhlasím. A uh, konec konců je to i v rozporu s tím, co říká jako samotný aparát centrální banky, protože samotný aparát centrální banky v, uh, ve zprávách o, uh, o, o inflaci kvantifikuje vždycky se spožděním, do jaké míry se prognóza trefila nebo netrefila a co by bývalo bylo potřeba udělat o rok a půl dřív, aby inflace byla blíž cíli a já ty zprávy čtu a vidím, že tam aparát jako jasně vyčísluje jako nějakou měnové politickou chybu z příliš uvolněné měnové politiky, takže já, já, s, tím, já s tím určitě nesouhlasím, myslím, že to je spíš ex post racionalizace toho, co, co centrální banka dělala. A e, já vždycky si zkouším představit v debatách o euru, jaké by to bylo, kdyby naše inflace byla srovnatelná s tou inflací v eurozóně nebo nižší. A myslím si, že bychom žádnou debatu o, o euru neměli. A já naprosto souhlasím s tím, co říkají představitelé i naší centrální banky, centrálních bank ve světě, že vyhnout se té inflaci zcela při tom externím šoku bylo obtížné až nemožné nebo téměř nemožné, ale myslím si, že ta inflace mohla být nižší a konec konců i zástupci centrální banky jako mluvili o tom nebo jejich odborní představitelé, že že ten nákladový a poptávkový šok byl tak 50 na 50, tak kdyby jsme bývali mohli mít o polovinu nižší tak by to určitě bývalo bylo lepší pro, pro tu ekonomiku, takže takže jako s tímhle se mi těžko souhlasí, protože by to znamenalo, že bych musel popřít vůbec celý transmisní mechanismus a smysl a logiku fungování měnové politiky a vlivu měnové politiky na inflaci a na ekonomiku. Tak on je tam ten argument, že velké firmy se financují v eurech za situace, že teda eurová úroková sazba je menší než ta korunová a díky tomu je ten transmisní mechanismus narušen nebo jeho fungování je slabší, ale mě spíš šlo o to, že... Pak... No ale zase s tím, s tím já jako úplně nesouhlasím, že, že, tohle je odůvodnění, no tak pokud, je ten, pokud ten nástroj funguje méně, tak buď ho musím použít víc, o to intenzivněji, abych to vykompenzoval, anebo musím použít jiný nástroj a tady já celkem souhlasím i s tím, co co říkají někteří odborní komentátoři. Eh, mohli jsme používat rezervy pro záměrné posilování kurzu, mohli jsme použít co prostě... Jsme no jasně, ale, ale ty, ty rezervy zůstaly dál eh, relativně velké, což jako v pořádku proč ne, ale já, když, když tehdy vznikaly jako nezamýšlený důsledek kurzového závazku, tak si vzpomeň, že já jsem říkal, třeba se nám ještě jednou budou hodit. A myslím, že to byl okamžik, kdy se, kdy se hodili pro ještě masivnější použití. No, tak to mohla být, mohla být prostě ta, ta politika přísnější v té druhé noze. Jo. A potom ještě teda ten argument, že další zvyšování úrokových sazeb by vlastně dopadalo na malé české firmy, které nedokáží dosáhnout na to eurové financování a zvýhodňovalo by to ty velké firmy, které si v pohodě seženou úvěry v eurech. To není nic, co by si. Je bral jako relevantní? No, samozřejmě, intenzita působení těch úrokových sazeb je vždycky ve vztahu k těm jednotlivým sektorům různá. To můžeš brát i, i, i domácnosti, to je jasné. Ale znovu říkám, no tak máme druhou nohu měnových podmínek, tak bychom používali, používali tu druhou, že jo, která by byla nejspíš přísnější právě vůči těm, kteří. Mnohem víc exportují. Jo. Hmm. Mě ty diskuze o tom, co by bylo lepší v minulosti udělat baví, ale posunu se trošku ne, dál. Tak je to retrospektivní futuro futurologie, jak si říkáme, co by bývalo bylo možné udělat, aby bývala byla eh, eh, ekonomická realita jiná. Uh, tak uh, samozřejmě je to, je to všechno spekulativní, hypotetické, ale tady já mám čisté svědomí, uh, i ty si to pamatuje, že já jsem byl stoupencem prostě uh, razantnější reakce, rychlejší, intenzivnější reakce, protože já obecně jsem stoupenec prostě toho, že měnová politika má točit když ten volant máš, tak máš točit přesně tak, jak se ti kroutí ty, ty zatáčky. Když se kroutí hodně, tak musíš kroutit hodně na jednu nebo na druhou stranu. A, a je absurdní představa, že stabilita měnová rovná se stabilita toho nástroje. Ne, stabilita měnová rovná se stabilita toho cíle. To znamená, to znamená inflace. A pokud to vyžaduje prostě pružnější a intenzivnější šlapání na brzdu a na plyn nebo intenzivnější točení volantem, tak nech to tak je. Ona se objevila, pak ta debata o tvůrcích měnové politiky, kteří jsou takzvaní... Řípaři nebo maternhornaři, jak, jak jsem Mám to znamenal, Procházka, jenom, že o tom jo, to je celkem, celkem hezký, jakože jako kdyby byl, bylo nějaké dilema mezi tím, jestli, jestli prostě spíš jít pozvolna nahoru a pozvolna dolů, anebo ostře nahoru a ostře dolů. Já skoro myslím, že to dilema není, protože pokud ta realita vyžaduje Matterhorn, tak je potřeba dělat Matterhorn, pokud vyžaduje říp, tak má žít tempem říp, jo. Těžko prostě to vzájemně zaměňovat, jakože když realita je Matterhornova, Ma, Matterhorn, tak jakože na to mám řípovou strategii a obráceně, jo. To, já si myslím, že všechno vyžaduje své. Každý kopec prostě speciální výbavu pro, pro toho horolezce nebo, nebo lesce. Je mi to jasné. V souvislosti s inflací se hodně hovoří o potravinách. Tam to vypadá, že ty ceny se začaly stabilizovat. Uvidíme. Já bych, já bych fakt počkal Štěpáne, na to, jak dopadne lednová inflace. Já si myslím, že, že ta lednová dost předznamená, ty jsi to sám otevřel, že dost předznamená vývoj inflace v letošním roce tak nechejme se teda nechejme se teda v únoru překvapit a doufejme, že to číslo bude, bude co, co nejnižší. Anekdotická evidence taková je, ale důležité je, co, co budou tvrdá data. Je mi to jasné. Ještě bych se zastavil přece jenom u jedné specifické položky a to jsou cigarety. Tam totiž čtyři pětiny ceny tvoří daně, takže v zásadě je to daňová položka. Ještě je to specifické tím, že stejná krabička cigaret stojí ve všech podnicích, ve všech regionech České republiky stejně, což nebývá u jiných položek obvykle, aby byla centrálně stanovená cena té dané krabičky pro všechny obchody. A ukazuje se, že možná máme ty ceny dost vysoké a proto nám utíkají zákazníci do Polska, nepřichází zákazníci z Německa, z Rakouska a to zřejmě i podseklo výběr spotřební daně za tabákové produkty. Je to něco, co prostě si můžeme nechat dovolit líbit, anebo bychom měli paradoxně snižovat ty sazby u cigaret? O snižování snad asi nikdo nemluví, nebo nejsem, nejsem si vědom, že by o tom někdo mluvil. Já dám komentář z hlediska inflace a z hlediska celé ekonomiky nebo, nebo fiskální komentář. Z hlediska inflace, samozřejmě, že změny nepřímých daní nebo zvyšování nepřímých daní. Pokud nastává, tak přímo ovlivňuje inflaci, objevuje se v inflaci, ale centrální banka, protože ví, že to jsou administrativní změny, které z inflace vypadnou a jsou tam jenom na, na, na dočasnou dobu, tak typicky tyhle změny nepřímých daní i, výjim, i výjimkuje, nebo umí je výjimkovat a říct, tohle my nemáme v rukou, to není jako měnově politická věc, to je čistě administrativní věc. Tak to jenom dodávám, protože v těch časech vysoké inflace jsme zapomněli na to, že, že to výjimkování umíme a že ho vlastně máme, protože víme, že ty administrativní změny jsou tam vždycky jenom na, na dočasnou dobu a, a vypadnou. Z hlediska celé, celé ekonomiky nebo, nebo fiskálu, tak je to vidět prostě na naplnění na čísel o, o rozpočtu, že jsme měli ta překvapení velmi pozitivní. A překvapení negativní. Tak překvapení pozitivní za loňský rok byl e, e, výběr daně z příjmu e, právnických osob, fyzických osob, srážkové daně, kde si myslím, že, že hrála roli e, e, i ta politika bank prostě zvyšovat úrokové sazby nebo je držet, držet déle a podělit se, podělit se s klienty. E, a naopak u, e, u nepřímých daní, u DPH... U, um, u, u spotřebních daní to bylo slabší, protože jsme měli prostě slabší poptávku. A to se týká konec konců i, i, i té daně, o které, o které ty mluvíš. Takže to vlastně ukázalo jako obrázek té, té ekonomiky, jako ekonomiky, která generuje prostě provozní přebytky, zisky, kde ještě pořád jako rostou uh, nominálně mzdy, byť, byť reálně klesají a nominální výběr těch daní je, je vysoko, ale díky vysoké inflaci nízká spotřeba nebo slabá spotřeba, která se pak projevuje prostě v DPH, to je ta daň, kterou všichni ve finále platíme jako koncoví spotřebitele a, a, a ve, spotřební, ve, ve spotřebních daních, jasně. Takže jako ten celkový obrázek vlastně odpovídal tomu, co jsme, co jsme v ekonomice viděli a nejsem si jistý, jestli to dává rovnou návod na to, co dál dělat jako s těmi daněmi, jak se říká, z neřesti, do budoucna, totiž spotřební daně podle mě fakt mají jako ten konstrukční problém, že jsou že, že vlastně jako ne, nedýchají s tou změnou cenové hladiny, jo. Je to, ty, ty, ty spotřebky jsou prostě stanoveny jako tou, tou absolutní částkou v, v proporci k nějaké jednotce spotřebované a tím pádem a protože je to navíc ještě pak harmonizovaná daň, tak tím pádem prostě u nich dochází k tomu, že že oni nějakou dobu prostě zaostávají za tím, jak se mění mění cenová hladina. My to pak vždycky zubem nějakým e, doženeme a když dojde k tomu zubu, tak se na, na nějakou dočasnou dobu, protože ty zuby nejsou synchronizované mezi jednotlivými zeměma, jako na jednotném trhu, tak ty zuby způsobují potom jako ty pohyby spotřebitelů prostě z jedné země jako do druhé. Jo, to, se, to se děje dlouhodobě a já, já, bych byl celkem i za to, aby spotřební daně se konstruovaly jinak, zejména když jsou to harmonizované daně, protože zejména v časech jako vysoké inflace, pak to, ta, ta, jejich otrženost od toho, co se, co se, děje jako s celou cenovou hladinou, jako působí spoustu absurdit a, a, a jako nelogičností. Jo. Tak nej, nejsem si jistý, jestli, jestli je to, dlouhou odpovědí se, se dostanu k tomu bodu, nejsem si jistý, jestli to je jako ten, ten problém podstatný, o, o kterém ty mluvíš. Já si myslím, že ten problém je prostě Fakta konstrukce daně. Jo. No a to, že každá třetí krabička v moravskosleském kraji je z Polska, tak to o tom nesvědčí, že lidé ne, že by přestali nakupovat cigarety, jsou závislí, tak nepřestanou, jenom je nakupují jinde. No, jasně, no tak ty je tam posíláš, že? <laughs> když to ale... Ne, no, ale pozor, tady rozlišme potraviny, kde daně tvoří opravdu malinkou část, dneska 12% z té koncové ceny a rozlišme... No, a v Polsku e, jsme měli podle mě zcela ilegálně a v rozporu prostě s evropským právem jsme měli nulovou sazbu daně. No, a, a rozlišme cigarety, kde ty daně tvoří 80%. Takže zatímco to jedno, tam tu cenu vlastně určuje stát tím, jak nastaví daně u jako těch potravin, e, tam ty daně tvoří tak malou část té koncové ceny, že to neovlivňuje stát. Tam dominantně to ovlivňují jiné faktory. Navíc e, paprika v jednom obchodě může stát úplně jinou cenu než paprika v druhém obchodě, což, jak jsme si řekli, u těch cigaret není pravda. No, to není to úplně 100% pravda, jak to říkáš, ale to je jedno. E, chápu, že, že ten tvůj bod zní, e, Pojďme se podívat znovu na konsolidační balíček, který e, posouvá spotřební daně nahoru. Je tam trajektorie růstu spotřební daní a pojďme to změnit. Tak proto já nejsem určitě. Já vím, <laughs> protože vždycky utězíte zdravotní argumenty v tomhle tématu, ale budeš mimochodem, když. Ani chcete... ne zdravotní, ale já, já prostě myslím, že ty skody se tam vždycky jednou za čas musí udělat. Jo. E, já, já totiž nevím, jestli si vlastně všichni posluchači uvědomují, co je tak specifického, Právě třeba na spotřební daní z alkoholu a z, z cigaret. Tím, když, tím, že jako bohatneme, tak to bohatnutí znamená, že si pokud dochází k růstu reálného příjmu, tak si můžu za svůj příjem v postupem v, v průběhu času koupit víc a víc jednotek čehokoliv. E, chleba, jogurtu, e, prostě automobilu a tak dál. Jo to je reálné bohatnutí znamená víc jednotek za, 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 za vyšší příjem toho, toho konkrétního produktu u uh, produktu ala alkohol nebo tabák Ovšem konvenčně fungujeme v tom módu, že říkáme, to je ale špatně, že tam bohatnutím si můžeme koupit víc a víc jednotek, tam to jednou za čas musíme srovnat tím, že zvýšíme administrativně tu cenu, protože to bohatnutí vede k tomu, že si můžeme koupit i víc piva a víc, víc lihoven a víc řezaného tabáku anebo cigaret. Takže tam to jako kdyby dorovnáváme, aby to bohatnutí se tam nepromítalo v tom, že, že kupujeme těch jednotek o tolik víc. A to tam probíhá prostě dlouhodobě a je to jako konvence té tady tohle typu spotřební daně. Tak nevím, jestli si vlastně všichni uvědomují, že prostě smysl těch úprav je říct eh, lidé, aby si z toho nekupoval tolik, eh, ne, o tolik víc jako jiných statků, protože ti to tvůj příjem umožňuje. Jo, Ale zároveň všichni pak víme, že že je to um, do, do, do určité míry jako i, i, i fiskální úvaha, uh, tak je to je to úvaha prostě o neelasticitě poptávky vzhledem ke, ke, ke změně ceny, která u, u závislosti nebo tohoto typu produktu evidentně je, je to dobře popsáno jako ekonomickou teorií. Jo. Hmm. A, a zdravotní argumenty jsou pak často prostě třeba jako hezký důvod, jak, jak jako tohle odůvodnit, ale to odůvodnění je to, které si my říkáme ekonomické, aby víceméně ta kvantita zůstala. Podobně stejně dráhá Což já beru jako zdravotní argument. No, – Dobře, proto... může být zdravotní, dobře. Jo, jako, nebo, je, nebo je to prostě politický argument, nebo celospolečenský, nebo je, je, jakýkoliv. A e, proto říkám, že tím, že ještě navíc je to konstruováno tak, že se to nepromítá do té ceny prostě, jako kdyby ta sankce za tu návykovost se nepromítá prostě průběžně, nepromítá se hladce, ale promítá se Právě jenom v tom konkrétním okamžiku, kdy změním tu absolutní částku připadající na tu jednotku, tak prostě furt vznikají tady tady tyhle ne, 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 nesrovnané schody. Takže jednoduše řečeno, zase budeme zažívat to, co jsme zažívali v minulosti, chvilku bude, budeme mít jezdit vedle, až vzniknou schody vedle, tak zase ostatní budou jezdit sem a tak dál. A, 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 Rakušani jednou sem budou jezdit prostě pro, pro pivo a pro, pro destiláty a pak my jednou budeme jezdit zase, zase na jiné území, až se ty schody posunou tam. Jo? Hmm. Jako, já, já, vím, že to není pro, asi pro, pro vaše posluchače jako uspokojivá odpověď a jenom popisuju deskriptivní, to je deskripce toho, jaká ta realita spotřební daně na, na, na single market je. Takže kdyby se mě teď zeptal, jako máme prostě změnit to, to, co máme u spotřební daně, máme, máme udělat prostě reverzní operaci a, a, a změnit to, tak bych řekl jako ne. Jo. On to ani nikdo nenavrhuje, já... No tak implicitně to v té otázce. Jo, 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 ale já maximálně říkám, že jsme pozastavili další zvyšování, ale eh, pojďme, pojďme ještě k tomu mému výroku O nakupování v Polsku, který si zmínil. Ne, tak to jenom tak. Mě, mě by jenom Známe zajímalo. Se, tak je to... Ty jako předseda Národní rozpočtové rady, samozřejmě to vidíš hodně z pohledu výběru daní. A samozřejmě, když nakoupíme v Polsku, tak státní poklad na ty daně nevybere. Na druhou stranu, ale právě tím, že se byl viceguvernér... Ale tak... to DPH nevybere, když je nulové, tak ho nevybere ani, ani ten polský ani rozpočet. Ani Polsko. Nikdo to, je nevybere. Nikdo to nevybere. <laughs> ale zároveň je tam samozřejmě je ten argument, že do zahraničí jezdíme nakupovat to, co je v zahraničí levnější. Nebudeme tam pochopitelně kupovat to, co tam je dražší. A tím pádem vlastně omezujeme spotřebu toho, co je předražené u nás a tím vlastně eh, velice cíleně na ty položky, které jsou u nás drahé, tam omezujeme spotřebu a tam nutíme to obchodníka, aby právě v těchto položkách začal zlevňovat což má bez zesporu, eh, silný protiinflační efekt. Tak eh, myslíš si, že to nakupování v Polsku, jak my ekonomové říkáme, klasická arbitráž, je teda něco, co pomohlo, i třeba v otázce té inflace, nebo co už třeba v otázce toho rozpočtu? No, tak jedna odpověď jako karikatura, a potom, potom nějak, nějaký pokus o, o ekonomickou odpověď. Tak karikatura. Já jsem tady zažíval podstatnou část svého dospívání a, a profesionálního života z tezky na to, že všude v cizině je hrozně draho. Abych od stejných lidí pak slyšel stezky na to, že je všude v cizině levno. Jo? A prakticky to byli jako titíž řečníci a titíž lidé, kteří v jakémkoliv okamžiku říkají, že je to špatně, ať už je v cizině draho, nebo ať už je v cizině levně. Jo? Tak to je jenom karikatura. Ale jako ta realita si myslím, že je, že je prostě komplikovanější a souvisí s tou vysokou inflací, o které jsme mluvili, protože nevím, jestli posluchači si to uvědomují, my jsme byli vždycky země, která byla v úzovkách levná ve vztahu k tomu, jak je bohatá. My jsme byli typicky tím, že jsme byli blízko průměru EU v HDP na hlavu, nad ostatními zeměmi v, v, v tom regionu a nebo ve, ve střední a východní Evropě, ale s cenovou hladinou, která byla níž nebo dokonce dramaticky níž, než, než, měli, než měli ostatní země. Krásné bylo srovnání prostě se Slovenskem, které bylo v tom HDP na hlavu níž, ale mělo vyšší cenovou hladinu. Takže vlastně chudší, ale dražší země. Jo? My jsme byli opak. Proto jsme tady vedli léta, léta, léta debatu o tom, jakým způsobem má vlastně probíhat konvergence a proč je dobré mít autonomní měnovou politiku, protože jsme vždycky věděli, že bude docházet ke srovnávání té cenové hladiny s tím bohatnutím. A vždycky jsme někteří, nebo vždycky řada z nás, ekonomů měnových, říkala, tak nechejme i ten kurzový kanál, aby to, ty změny cenové hladiny mohly jít přes kurz a ne, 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 ne přes inflaci. A my jsme vlastně v těch časech vysoké inflace, a to si myslím, že je vlastně jeden z velkých a nedoceněných nákladů té vysoké inflace. My jsme vlastně udělali velký skokový posun v té cenové hladině blíž k té úrovni, která odpovídá vlastně míře našeho bohatství v celoevropském srovnání. Takže my jsme, my jsme nešli cestou postupnou, hladkou, ale my jsme tam udělali najednou strašný zub nahoru. Jo? A bylo to nepříjemné, všichni jsme to zaznamenali, všichni jsme v tom museli žít a bylo to přesně proto, že jsme uvolnili stavidla, která tady dlouho bránila skokovým změnám cen, která byla dána tou nízkou inflací a tím, že si nikdo nedovolil prostě ceny zvýšit, protože přece konkurence a protože já, to, já přece nebudu první, který, který bude zdražovat tahle stavidla, a to je obrovský náklad té vysoké inflace, se vlastně uvolnila a testovalo se, co ten trh snese, co každý snese, co je možné jako udělat. A jak je vidět třeba na zjistích korporátního sektoru v roce 2022, tak ten korporátní sektor, který, nebo sektor firm, který vykázal prostě historicky velmi, velmi vysoké zisky, extrémní, tak vlastně to otestoval, posunul ty nákladové faktory dál a tomu ještě přidal i svoji navýšenou marži a docen se to e, e, promítlo a měli jsme jako vysokou inflaci. A to je to uvolnění těch stavidel. To je prostě ten makroekonomický fenomen, který my jsme tady zažili, že jsme prostě nechali tu vodu jednorázově vylít, že, jsme, že to prostě neteklo jako potůček drobně. Ale prostě jednorázově se to vylilo a posunuli jsme se prostě v té úrovni vody mimo tu nádrž na na, na vyšší úroveň a teďka s tím, s tím jako žijeme. A to je, to je mnohem větší věc, než uh, anekdotická evidence o, o nakupování De To už jsou jenom důsledky toho, že, že tohle nastalo. A pro mě jeden z největších negativních důsledků té vysoké inflace, protože ta vlastně úplně změnila. Ona vlastně umožnila změnit i relativní ceny, úplně změnila očekávání ohledně toho, co je ještě normální cena, jo, co je ještě akceptovatelná cena. To to, to to úplně zmizelo a změnila tím pádem na jednorázově nebo strašně šokově během roku a půl nebo dvou. Změnila prostě uh, celý, celý způsob kalkulování o cenách. Jo. A to. Toto jsou, já vím, že pro tebe pak třeba nepříjemné v mediální debatě, to jsou jenom e, jako jisté důsledky toho, to, toho co tady problém. A to není ta podstata. Ta podstata je, že jsme inflací, která byla takhle vysoká a dle mého nemusela být takhle vysoká, a o tom jsme se bavili na začátku, umožnili prostě zbourání těch interních bariér, které všichni měli na tom trhu e, proti, e, proti zvyšování cena, cen a úpravě cen. Takže OK, tak my jsme si zažili prostě ten posun na tu vyšší cenovou hladinu. Jednorázově, jo, je to, není to učebnicový, není to jako v učebnicích takhle napsaný, jo, jakože když v konzervativním národě prostě najednou přijde vysoká inflace, tak všichni se utrhnou a zkouší, kam až to jde, jako využijou maximální ten prostor. Ale prostě je evidentní, že to je něco, co se zastavilo a co nebude pokračovat. Jo. To myslím, že je jako evidentní. Ať už z těch důvodů měnových, anebo z těch důvodů poptávkových. No tak ty jsou vlastně měnové samozřejmě. Takže to je jako teďka za náma. Teď se budeme prostě teď se to bude znovu jenom usazovat a všechno to vylití se bude jako ta hladina se bude postupem času jako měnit. Akorát že to, že pak pojede do Polska prostě o 2 míní ten měsíc oproti předchozímu o tom už se nebude reportovat, jo? Ten ten, ten fenomén, když v šokově vznikne, tak se šokově Dobře reportuje, ale když potom spontánně postupně po drobných krocích po, po jako mizí, tak už se o něm nereportuje. Takže já bych si typl, že prostě za rok a půl už si na to jako v řadě ohledů možná nikdo nevzpomene, jo? pokud my budeme zažívat reálný růst příjmu v Polsku se, se změní daně z potravin, evidentně, a, a cenové impulzy, které zažívá Německo, to znamená prostě ty, ty, ty daně z nafty, daně na energie a tak dál, díky nedostatku peněz se stejně budou promítat v cenách tam. Změna DPH na, na stravování, že jo, veřejné, takže jako dramatické asi zdražení vlastně stravování v restauraci a tak dál, prostě v Německu z fiskálních důvodů, tak to už bude, to už jako pak nebudeme vnímat, jo? Takže já, já, si fakt pořád myslím, že, že ten, že, ten, mediální diskurs jako zatemňuje to podstatné. A to podstatné je, že my jsme se prostě šokově a skokově posunuli na jinou cenovou hladinu vzhledem k našemu bohatství. Jo? Je mi to jasné. A teďka z pohledu spotřebitele, Skokově narůstá cenová hladina, začíná mít stále hlouběji do peněženky, tak je na výlet do Polska přijde ti to jako rozumná alternativa. Dobře, ale mně připadá, že, že ty to strašně tlačíš tím směrem, který jako ne, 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 není, není jako k té, k té podstatě věci, jo? že ty to vlastně tlačíš hrozně do toho, do toho tématu Polsko, které, na, na kterém tebe, na kterém tebe média máchali ja, a nicila je to, já, já říkám, to, je, to není ta podstata, ta podstata je, jak se mohlo stát, že jsme se v té cenové hladině posunuli za tak krátkou dobu tak strašně moc. Jo? Hmm, hmm. To si myslím, že je to téma. Jo? Rozumím ty příčiny té vysoké inflace, o tom jsme se bavili šíleně moc krát, takže to vynechám a půjdu na další téma. A to my jsme viděli už v závěru loňského roku, že ČNB začala snižovat úrokové sazby je zřejmé, že v tom bude letos pokračovat. Dokonce, když jsem viděl poslední zprávu o měnové politice, tak na konci letošního roku bychom se měli dostat po 3,5% u základní sazby, což jsem zvědavý, ale... Vypadá to pravděpodobně. Uvidíme. Že to, že to může nastat. No, uvidíme. No a když tedy budeme intenzivně snižovat úrokovou sazbu, tak to může vytvářet nápor na naši korunu. Jak tedy snižovat tu sazbu, aby koruna příliš neoslabila? No, to tam ale strašně záleží na tom, co budou dělat uh, ostatní centrální banky, co bude dělat e e ECB. Jako ten úrokový, dif je to úrokový diferenciál, takže záleží na tom, jak. Um, jak agresivní nebo neagresivní bude ECB. A to já, to já teď neumím odhadnout, respektive ty, ty komentáře, které, které čtu. Um, sice jsou opatrnější, to je pravda, ale pořád dle mého nevylučují ani uh, ani větší akčnost. Hmm. A byl by si ochoten při snižování úrokových sazeb i devizově? intervenovat na posilování koruny? Nebo ti to přijde vyloušen, že když už jsme jenom v režimu změn úrokové sazby, tak už bychom k tomu ty intervence neměli přidávat? No ne, tak, tak jako pozor, jo, to ty myslíš intervence, které by zároveň posilovaly korunu? Mm -hmm. Jo, proto obávám se, že když bychom... No, ne, to by nedávalo měnově politicky vůbec žádnou právě, logiku, jo, Ale ne, když... Nedává měnově politicky logiku prostě jednou nohou šlapat na plyn a druhou na brzdu. No, no. my potřebujeme tedy tu sazbu nějak normalizovat, řekněme ke třem procentům, aby to nebrzdilo naši ekonomiku, ale zároveň nechceme tím vyvolávat novou inflaci, což prudské oslabení koruny by mohlo. Takže takové netypické řešení, že bychom to oslabování koruny intervencemi bránili a přitom si v klidu snižovali tu úrokovou sazbu, aby to dál nebrzdilo naši ekonomiku. No, to by mi přišlo jako hodně ne nelogické jednání, jo? Když jsme v minulosti, když centrální banka v minulosti intervenovala, tak intervenovala, protože tou intervencí chtěla působit ve stejném směru, jako je úroková sazba, Anebo proto, že ta úroková sazba už nebyla k dispozici a byla to kompenzace, substitut za nemožnost použít úrokovou sazbu. Ale ne, nedávalo by mi jako logiku e, razantně snižovat úrokovou sazbu a zároveň prostě systematicky e, posilovat korunu. To by to by byl úplně nelogický režim, nesmyslný. To, to je jinak jako... Ten model, model, se kterým pracuje centrální banka, bere v úvahu úrokový diferenciál a bere v úvahu, že, te, že ta jeho změna má nějaké dopady na kurz a že ten kurz má pak, je, pak nějaké dopady na inflaci. Takže pokud by pokud by jako tyhle rovnice vygenerovaly výsledek, který říká, Tady tohle snížení úrokových sazeb bude znamenat, že nedržíme inflaci u cíle nebo že ji nedržíme pod kontrolou. No tak prostě takovéhle snížení úrokových sazeb ne nemá proběhnout. Ani. Takže jo. se prostě, když tak pozastaví... a když, ne, jasně, a když by když by uh, mělo dojít k nějaké intervenci, o které ty mluvíš, tak to je pak, jenom taková ta krátkodobá stabilizační, ale něco se někde hrozně utrhlo. A k e, zamezení prostě, zamezení nějakého, nějakého extrémního výkivu e, je, je možné intervence použít. Ale v tom smyslu, v jakém ty o tom mluvíš, si to si to jako neumím představit. Hmm, jo. Hmm. A to, že ty naše devizové rezervy jsou obří, skutečně nebývalé velké, vzhledem k velikosti naší ekonomiky, e, v tom e, nevidíš problém a proto není potřeba se jich průběžně, když je možnost zbavovat. Já teď nevím, jestli nebyl zahájila zase ten program odprodej výnosů z devizových rezerv, teď si, ale nejsem jistý, to bych se musel, musel bych si to ověřit, tak nevím. Takže to je takový ten, takový ten program, který vlastně vedl k tomu, aby se devizové rezervy nenavyšovaly. Byť oni samozřejmě se stejně navyšují tím, jak čerpáme evropské prostředky, tak evropské peníze, každé euro, které zde. Utratíme z evropských fondů, tak prostě zvyšuje devizové rezervy centrální banky, protože si ty peníze sterilizují v centrální bance. Jo? Takže jako úspěšné čerpání evropských peněz znamená nevyšování devizových rezerv centrální banky. Jo. Takže nevím, jestli, jestli tenhle program začal nebo nezačal. Jako, to je, to je tak, devizové rezervy jsou jenom jenom derivát prostě měnově, měnové politiky, jo? jsou jenom odvozeninou, jsou reziduem, které, k, které zůstane a e, pokud, jsou, pokud jsou vysoké, tak jako jsou vysoké prostě ve Švýcarsku, které shodou okolností tu periodu vysoké inflace nezaznamenalo, Přestože mělo stejný kurzový režim, to říkám všem blázním a pomateným kritikům, kteří říkají, že kurzový závazek ukončený v roce 17 přispěl k vysoké inflaci v roce 21, je to úplný nesmysl, naprostý nonsens a úplná ptákovina, na kterou prostě zírám, že jí někdo je schopen fakt opakovat. Ano, jenom zapakou Švýcaři tak. to měli také a přitom inflace a teď, inflaci teď měli, měli vlastně nejnižší v celé, v celé Evropě a, a, a zůstala pod kontrolou, tak to jenom jako k tomu nesmyslu, tak když má někdo ty, ty devizové rezervy jako vysoké, jako Švýcarsko nebo, nebo, Česká republika, tak já k tomu říkám prostě možná hodně, hodně ostrou větu. Když rezervy nemáte, není snadné je získat. Když je máte, není úplně snadné se jí zbavit. Jo? Protože jsou právě reziduem té politiky, která vede ke stabilizaci inflace. Takže Okamžik, kdy bylo třeba možné a dle mého bylo i vhodné snížit objem devizových rezerv, bylo to období vysoké inflace, kdy si myslím, že se mnohem agresivněji měly devizové rezervy prodávat k posílení kurzu a k snižování inflace. Jo. Ale za normálních časů, e, jako kdyby, kdyby prostě centrální banka. Jako prodávala eura a kupovala korunu, jo, tak co bude dělat? Jo, Půjde proti uvolňování měnové politiky, které dělá, které dělá na měnových zasedáních. Jo. Hmm, hmm. Dámy a pánové, zde končí první část našeho povídání s Mojmírem Hamplem, ale rozhodně se ještě neloučíme, protože již za týden vydáme druhé pokračování našeho povídání. Budeme řešit například tax nebo odpoutání trhů od reálné ekonomiky. Budeme se také věnovat investicím a veřejným rozpočtům. Proto si pokračování našeho podcastu určitě nenechte ujít.